V reprezentativních prostorách staroměstské radnice přivítala radní Irena Robková studenty gymnázia nad Štolou a jejich německé kolegy. Právě oni se rozhodli využít výměnné pobyty, aby lépe poznali kulturu sousední země. Jsem moc ráda, že naše školy organizují výměnné pobyty s německými, ale i dalšími městy, protože to považuji za velmi důležité, aby naši studenti navazovali přátelství se studenty v zahraničí. Určitě to pomáhá třeba rozvíjet i jejich jazykové dovednosti, kulturní rozhled a taky navazovat nová přátelství. Při této příležitosti se žáci gymnázia nad Štolou a jejich němečtí kamarádi seznámili i se zajímavými prostorami staroměstské radnice, které nejsou veřejnosti běžně přístupné. Uvidí starou sněmovnu, uvidí i gotickou kapli a pak s nimi přejdeme do podzemí, kde uvidí románské prostory, které se nacházejí před radnicí, které dřív sloužily i jako vězení. A pak s nimi vyjedeme na věž výtahem, kde budou mít krásný výhled na celou Prahu. Studenti většinou žijí týden v hostitelských rodinách a zároveň chodí do školy na běžnou výuku. Kromě toho je pro ně připraven bohatý program. Jdeme na prohlídku Pražského hradu, podíváme se na Karlštejn, abychom taky vyjeli z Prahy. Jdeme do zoo, jdeme na Petřín, jdeme na prohlídku židovského města. A to je snad všechno, protože víc toho bohužel nestihneme. Právě kombinace pobytu s poznáváním kultury je podle učitelů nejlepší způsob výuky. Studenti tak získávají cenné zkušenosti, které jim pomohou lépe se prosadit na místním trhu práce. David Vilček, Televize Praha.